Není to nic vibrujícího, jo? Je to blbost, ale říkám, já vím, že máte rádi unboxingy, takže jsem si řekla, že to unboxnu tady s váma. Je to blbůstka, jo? Blbůstka, co mi zpříjemní život a vám zpříjemný život na některých stromech. Už víte, co to bude? Ne, není to vibrátor. Kávík je normálně věštec. Kávík to dal. Já nevím, jak tohle funguje, ale zkusíme to. Konečně se ti nebude třepat. Jop. Naběh to není, ne. Ano, to je vlastně proti vibracím. Dokonce. Ještě úplný opak toho, co jste hádali. K čemu nám to bude? Budou koukatelnější IRL streamy. Já fakt nevím, jak to funguje, ale koukala jsem a mělo by to mít jako... Tam to nemá ty nohy, já jsem vybírala speciálně, aby to mělo nohy. Takhle to vypadá, ale já fakt doufám, že to bude mít ty nohy. Hej, to nemá nohy, já jsem kupovala special, aby to mělo nohy. Jak to, že to... Okej, vůbec nevím, jak to rozdělat tohle z toho. Třeba návod, můžeš vrátit koupit ten s nohama, ale tohle z toho ukazovalo, že mělo nohy. Tam měly právě obra... Počkej. Okej, mám nohy. Tak to má nohy. Mám nohy. Super, jsem spokojená. Pokud to je složené, je to prodloužené mádelko nebo tripod? Jako přemýšlím, že bych k tomu Hele, já mám totiž ten svůj tripod a ten je... Tenhle šroub, co tam vidíte. Tady ten. Bych potřebovala dostat sem. Ale ono mi tam překáží zbytek toho, takže... Kdybych to celý rozdělala... Jde to celý rozdělat? Možná to jde celý rozdělat, hele. Potřebuju tohle z toho zašroubovat, ale tady je ten závit napevno daný do téhle části. Takže nemám to čím zašroubovat. Zašroubuj to do toho závitu a škubni, OK. Já to ale budu používat. Ještě. Někdy. No každopádně, kdybych tohle z toho zašroubovala sem, tak to bude fungovat, ne? Jenom to potřebuju. Mirolando, děkuji. Hele, teď to je zašroubovaný v tom. A teď nevím, na co je tohle. A few minutes later. Ok, tak jdeme zkusit zjistit, jak se... jak se tohle z toho... Ok, vemu návod asi. Download app, to nebudu dělat. Unlock. To musíš udělat, já nechci appku. Musím? To ne... Musíš tu appku, já ji nechci. Funguje to na elektriku. Jak se to asi bude vyrovnávat? Já myslím, že to je nějak mechanicky vyřešený. Já myslím, že to je mechanicky, jako... Dobře, takže mám to zprovoznit s váma, nebo chcete ušetřit tohle painu? To funguje na elektriku, ano, funguje to i samostatně, ale apka je mnohonásobně lepší, minimálně jednou bys ji měla stáhnout. Ale už jí mám teda, jo? Každopádně. Musím otočit nějaký pant o 180 stupňů. Taky bych to nabil, jde. Oh my god. Hele. Tohle jsem si myslela, že to umí, jakože... Ale proč to furt nevypadá jak na tom? Máš to nabité nebo vybité? Já jsem spolíhala na to, že to je jako fakt, že to je... Já jsem nechtěla mít další věc na nabíjení, pro boha. No, tohle to mám otočit nějak. Ne? Návody jsou pro bábovky. Mě by se hodil, ale já mu nerozumím. Co jsi zjistila? Blueberry Nic Omega zatím. Nevyzerá, má se to, že ti to otočit. Pomohlo Blueberry Omega. Jednou jsem to otočila. Po druhý se to má otočit nějak jako tady. A pak se to má po třetí otočit tady. Můžeš tu rukojeť stramnat. Nevím jak, vole! Nevím jak. Toto je peklo. Vítejte tady. Ten návod jsem ti tam poslal. Je to tam český pro génia jako si ty, D. My dneska, já dělám unboxing, myslela jsem, že to bude trvat kratší dobu, ale unboxuju držák na mobil a hodně se trápím teď s tím, aby to začalo fungovat. Takže, jestli chcete zažít utrpení v podobě mě, která vůbec neví, jak tohle to má zprovoznit, tak vítejte. Tohle je momentálně moje mise a moje utrpení, protože a vás všech taky, protože fakt nevím, jak to spravit. Na vibrátor nepotřebuješ návod, ty vole, zlatý vibrátor, tohle to nejde. Honza mi poslal nějaký PDF návod, jo, takže držák telefonu.
naklápěcí motor, zámek motoru, umístěte mobilní telefon do drža. Proč to je ale nakřivo? Když to má být... Když to takhle nemá být! To má být rovně nahoru, ne? Tereskou, koukám, že si na tyhle věci úplně stejný talent jako já. Naďo, ahoj. Ano. Ten pod tím. Ah, tohle jo. Počkej. Oh, jo, ježišmarja. Oh my god. Yes. Takhle je to v přirozený rovině. Pracujete s váhou toho telefonu, dej ho tam, bez tohohle nepůjde, okej. Okay. Kde už to funguje? Ježíš, i ty šurty si kvůli tomu zaskoupím na C, jsem ti poslal video, kdo je step by step. Protože máš naopak. Děkuji pohárku. Nevím, jestli to pracuje s váhou telefonu, když tak na to koukám. Tím snad budeš mít. Tak jo. Kdyby to mělo fungovat, ne? Proč to nepracuje s tou váhou telefonu, jak jste... Zapni to, jako když to zapnu, to jako pomůže, jo? Tento takhle nevím, jestli mi to něco nastabilizuje, ale... Megalul, to je pain. Vypadá to, že jsou všechny klouby odemnuté, takže to jen zapni a ono se to vycentruje, to znamená, že to půjde do roviny. Teď se to nějak vyrovnalo, ale ne, tak nevyrovnalo. Jo, zapla jsem to, šrotí. Ruku jeď dolů. Držím to. Ještě furt to držím. Tlačítko. Mačkám všechny, nefunguje. Já se jdu podívat na ten návod, jo? Může se to přestat hýbat tolik. To držíš jak pana poprvý péro, jde. Modrá kontrolka svítí ve třech pruzích. Výkon je 70%? Sorry. Vrchní kloub máš zamčený, nehýbe se. OK. A jak ho mám odemknout? OK, I've seen enough. Děkuji, Aleško. Tak jo, já myslím, že to nebude za férový, kurva. Není to zamčený, když se tajíme. Tady vidím velký špatný. Zapněte Bluetooth. OK, Bluetooth mám zaplý. Spusťte aplikaci Genie. Tak teď. Device not connected. Ukaž, konektní se. Connect. Jsme connectlí. Takže, double press, switch to... OK, tak jo, tak já to tam přidělám teď. Já si koupit radši fuck machine, tohle nebude fungovat. Když to rameno máš natočené na druhou stranu, bude to tlačit i přes překážku, ale jak se přetíží motor, tak se zařízení hodí do sleep mode. Třikrát to zmačkám. Mačkám, vole, mačkám všechno. OK. To budou nice i relostvými. Proč mi tohle připomíná opice v zoo? What allegedly separates humans from the so-called lower animals? Supposedly, it's the ability to make and use tools. Blueberry omegalul, blueberry omegalul. Točíš aj stužkové a rodinné oslavy v zoo. Já ti nevím, ten držák mi zlepšil stream, aniž by byl Irl. Už se těším na ty záběry, ty budou top záběry, ty vole. To jste ještě neviděli tady. Pokračuji v návodu, já se jako snažím. OK. Dlouhým stisknutím funkčního tlačítka po dobu 3 sekund zapněte gimbal, zapněte Bluetooth, spusťte aplikaci Moza. Klikněte na ikonu Bluetooth v hlavním rozhraní a vyhledejte připojená zařízení. To máme všechno. Vstupte do hlavního rozhraní. Vyberte gimbal, který chcete připojit, to máme. Máme ho připojený. Třikrát zmačkni. Obdivuji tvoji trpělivost, než bych to rozdupala, aby hodila z okna. OK, vypínám. Zapínám.
musíš ten telefon mít na středu. Ježiš, to jsou hrozný kritéria. Okej, okay, je na středu. Už to půjde? Vypínám. Zapínám. Kdyby mi to natáčelo kozy, kdyby to kamerovalo, ale v pohodě. Ten druhý kloub je divný, ale je normálně, by měl být podemčený, uka? Už na to nemám, najdi YouTube tutoriál. Je, yeah, sorry. Dobře, dáme tutoriál. Otoč ten mobil o 180 stupňů. Ah, not connected, connect. Proč to není connectly? Come on, to nejde! Connect! Device connected. To mám také nějak 13 Pro Max, mi nechce udržet, ani asi moc těžký. Tak je fakt možný, že mám moc těžký mobil. Tak já zkusím druhý mobil. Ten telefon je těžký, ok. Na co mi to je potom, když to neudrží můj telefon? To evidentně poletí, jde. Jo, ale ty to já nemám tu aplikaci na tomhle telefonu, viď. To je v prdeli. Maximální nosnost 280 gramů. Tak mám jít pro váhu a zvážit si ten telefon. Má 240 gramů, takže má to udržet. Tohle se to udrže. Udrže? Udrží. Tady fakt Moza Gimbal Mini. Ok. To rameno jsem otočila a pak tady je... Jo, děkuju. Je tam video. To máme. No, to máme. To máme. Aha. Okej. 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 Zapínám. A co jsem udělala jinak teď, když jsem to dělala stejně? Děkuju, Kámi. Jo, bylo to vybitý vlastně, viď? To je... Joži brdol! Ok, takže bylo to vybitý, to je celý. Bylo to vybitý. Půl hodina. Jako, vzhledem k tomu, že jsem myslela, že tenhle unboxing bude tak na 2 minuty, tak v pohodě. Stále si myslí, že to je světelný meč LUL. Hustý! Děkuju moc, Adrianku. Počkej, tak teď to zkusíme ještě jednou, jestli to funguje, jo. Tak já to vypnu, zapnu. OK. Oh my god! Funguje to. Je to good? OK, nice. No, ty vole, to bude porod na těch IRL streamech, jestli to nebude fungovat normálně. Good, ty vole, OK. Tohle se trošku protáhlo. Tohle unboxing, kurňa. Když to vypneš, tak se to logicky odpojí. Já jsem to nevypínala. Počkej, to je to vyplíná. Nechápu, kdy to vyplí, nebo ne. Každopádně děkuji vám za asistenci. Já jsem myslela, že to na to jenom nasadíš a ono si to mechanicky bude udržovat, víš co. Takže tak.